Ale hoši, poslední jméno, než to teda uzavřeme a já jdu na tu pláž. Ondra Kaše. Máme nějaký info? Drakaše. No hele, jako info, já si, jako nechci být nějaký špatný prorok, já si myslím, že se to nestalo, tak jako už se to asi nestane, no. Bohužel, jako hrozně Okay. bych mu to přál, hrozně bych mu to přál, ale jako, no. OK, a tam a teda v případě, že se to nestane, bavíme se teda o podpisu smlouvy v NHL, tak tam asi není jiná varianta než Litvínov. Výnos. Jo, já si myslím, že když na NHL, tak Litvínov a jako mě hokeje, musím říct, že se mě hodně získal, jako já jsem ho úplně jako neznal, neměl jsem ho ani moc jako nakoukanýho jako hokejistu, ale z těch zápasů proti Litvínovu loni, vlastně to je tak platný hokejista a zase jdeme k tomu, jak on je týmový, že hráč, jako on by si prostě mohl říct, hele, já prostě jdu hrát přesilovku jenom na mantinela, nikam jinam nejdu. Ne, on prostě, jemu je to jedno, on jde na bumpera a je tam prostě nebezpečný a je to nejlepší bumper v lize, jde na mantinel, je tam jeden z nejlepších hráčů na mantinelu v lize, takže za mě fantastický hráč a jako teď, když vlastně nad tím přemýšlím, jako jaký hokejisti jsou v naší lize, jo, Červu, Skaše, Sedlák, Smoly, to je úplně co neskutečného. Tyva, vaše. Tyva, normálně jsem doma slzím, tyva, to je tak hezký slyšet, kluci. Ale jako, jak jsem to říkal o tom Kašičkovi, já jsem vždycky tam tyto hodnocení jako nejlepší hráč ligy, tak já jsem ho napsal, jako ani jsem nepřemýšlel. Mně se prostě on Jo, přesně líbil. tak. Mně se on prostě líbil úplně extrémně. Cenu boží modrý osmodal. No, a navíc on je prostě fajn kluk, je takový jakoby rádoby jako pastovský, že prostě usměvavý, takový, víš, jako bezprostřední, jako nic moc se Je takový, nedělá. no. Ale Je takový. takže takhle, Není to. přeju mu to ještě, aby měl jako last dance v Americe, a když ne, no tak si to ještě stačíme, no.